přichází oddávající. Děkuji, můžete se posadit. Vážení, vítám vás obřadní síní obecního úřadu Zdechovice. Zvláště vítám snoubence a představuji vám oddávajícího, pana Radomíra Střížku, starostu obce Zdechovice. Pane starosto, dovolte mi, abych vám představila snoubence, kteří se rozhodli dnešního dne uzavřít manželství. Ženich, pan Jan Zapolkal, nevěsta, paní Eva Millerová. Dále vám představuji svědky, pan Jan Stránský a slečna Bára Millerová. Snoubenci se dohodli, že budou užívat společného příjmení Zapolkal, Zapolkalová. A protože snoubenci mají všechny potřebné doklady v pořádku, žádám vás, abyste provedl obřad uzavření manželství. Vážení snoubenci, vážení svatební hosté, vítám vás v obřadní místnosti obecního úřadu ve Zdechovicích a jsem velmi potěšen, že mohu právě vás přivítat jako první snoubenecký pár, který složí svůj manželský slib v těchto slavnostních prostorách. Dnešní, pro vás jistě tak významný den, společně prožíváte radostnou událost a jste rozhodnuti začít novou kapitolu vašeho života. Já věřím, že bude plná štěstí, lásky a porozumění. Člověk není stvořen k tomu, aby byl sám, a proto každý potřebuje někoho blízkého, kdo mu pomůže ulehčit břímě a s kým může sdílet radost a naplnění. Od dnešního dne půjdete společně cestou života, na které byste si měli být vzájemnou pokorou. Společný život se skládá z milých i nemilých drobností. V úctě jednoho k druhému byste se měli těch nepříjemných vyvarovat. Milí snoubenci, přeji vám, ať je vaše společná cesta životem šťastná a přesně taková, o jaké jste snili, a ať každý den, který spolu prožijete, je dnem jedinečným a neopakovatelným. Nyní bude následovat slavnostní prohlášení snoubenců, prosím proto přítomné, aby povstali. Vážení snoubenci, protože jsem přesvědčen o tom, že jste všechny povinnosti řádně zavažili a předstupujete před zástupce obce a veřejnosti s pevnou vůlí sňatek uzavřít, táži se vás, pane ženichu, zda dobrovolně a z lásky vstupujete do manželství s přítomnou Evou Millerovou. Ano, děkuji. Táži se i vás, paní nevěsto, zda dobrovolně a z lásky vstupujete do manželství s přítomným Janem Zatloukalem. Děkuji. A protože jste splněli všechny podmínky, které vyžaduje český právní řád pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené a současně prohlašuji veřejně, že před sňatkem jste se rozhodli užívat společné příjmení Zatloukal, Zatloukalová. Děkuji, můžete se posadit. Na důkaz lásky a věrnosti si vyměňte prsteny a první manželské políbení. Zároveň prosím o podepsání zápisu o uzavření manželství.
Nyní poprosím svědky o podepsání zápisu. Thank you.